Ahoj a vítejte u dnešního videa. V minulém vlogu jsem zmiňovala, že u nás o víkendu budou hody a tady je pár záběrů z nich. Co si budem, dechovka moje oblíbená hudba není, ale k těm hudům to prostě patří a bez toho bych si to ani nedokázala představit. Co na to říkáš? Chceš oblíct ponožky? Postavila jsem vás tady na krabici s kostkama, tak doufám, že si s něma Stella zrovna nebude chtít hrát. Každopádně dobré ráno, vítejte u dnešního vlogu. Dneska je pátek 10. Čepak? Asi to nebyl dobrý nápad vás dát na ty kostky. Tak počkej, já ti je dám dolů. Pojď tak mazlinka. Já se teda vrátím k tomu, co jsem říkala. Pozor na prstíky. Steli, dívej. Dívej, tady by si přivřela prstíky. Nemůžeš. Tady ten nechej zavřený, jo? Abych se k tomu už teda konečně dostala. Dneska je pátek 10. Co se ti nelíbí? Chceš hají? Jo? Tak my půjdeme za chvilku asi hají. Každopádně dneska tam má být až 33 stupňů. To by se nelíbí, že mluvím s kamerou. Každopádně dneska tam má být až
Tak Stella už spí. Vzalo nám to teda víc jak hodinu. Protože se jí chtělo spát a nechtělo a bylo horko a jí to vadilo a nevadilo. Takové jako, občas to prostě trvá strašně dlouho. Ale už spí. Jo, se zapíná klima, že co to je za zvuk. No, já už se ty vlasy nebudu ani zpravovat, protože jdu stejně do sprchy. Jenom jsem vás teda chtěla znovu pořádně přivítat u dnešního vlogu. Je už 1 hodina. Nejsem si úplně jistá, jestli jsem se vůbec dostala k tomu, abych vám řekla, že dneska má být vlastně úplně jako jeden z nejteplejších dní zatím letošního léta. Má být až 33 stupňů. Což je pro mě strašně moc. Kvůli tomu jsem se už včera rozhodla, že vlastně dneska nikam nepůjdu, že zůstanu celý den doma, protože se prostě tady těm vedrům vystavovat nechci. A zatím je tady docela dobře, já jsem ráno vlastně už zavřela všechny okna, aby sem to teplo vůbec nešlo. Než jsem uspávala Stellu, tak jsem měla puštěnou tu klimatizaci, takže se nám to tady taky trošku ochladilo. No vevnitř máme prej 25,5 stupně a venku 31. Ale 31 je tam proto, že vlastně my máme tu krabičku schovanou na stínu, takže na ní úplně nepeče to slunko, ale myslím si, že kdyby to peklo přímo na ně, tak tam bude minimálně 100. Já jsem teďka se podívala ven, zjistila jsem, že to máme od včerejška pověšený prádlo a zatímco jsem uspávala Stellu, tak se mi vlastně doprala další pračka. A jelikož se chystám do sprchy, tak si myslím, že by bylo blbý, abych se osprchovala a pak vylezla na balkon a zase se tam rovnou spotila. Což si myslím, že je teda blbost, takže jdu teďka sundat to prádlo. Jenže co když se ona zbudí a já se nestihnu osprchovat? Tak to půjdu pověsit mokrá, protože to se snad nespotím. Každopádně jdu teď do té sprchy, ať se tam vůbec dostanu, než se zase zbudí. Já už jsem teda po sprše a už jsem znovu šla uspat Stellu, protože se zbudila asi po hodině, ale nebyla z toho nějak jako odvařena. Ona totiž teďka poslední dobu to tak má, že vlastně spí třeba 3/4 hodiny, pak se zbudí a pláče. Já za něj přijdu, zkusím ho znovu uspat a ona potom třeba spí další 3/4 hodiny nebo hodinu a půl. Teďka spala hodinu, nestačilo jí to. Tak spí dál. A já mám teda o něco víc času pro sebe. Potom, co jsem vlastně vylezla ze sprchy, tak jsem byla na Facebook callu s kámoškou z Mary z Irska. Protože my jsme se teďka strašně dlouho jako míjeli a už hrozně dlouho jsme si chtěli pokecat, tak jsem prostě říkám, já se potřebuji rychle osprchovat a pak se na to vrhnem. Já jsem si totiž včera večer psala tady ten to-do list. Protože už jsem o tom mluvila i v minulém videu, strašně často se mi stává, že prostě když Stella spí, tak já absolutně netuším, co všechno jsem chtěla dělat a potom, když se vzbudí, tak si uvědomím, co všechno jsem chtěla dělat. A že bych si to teda asi měla někam začít psát, tak jsem si včera večer sedla a teď jsem si tam vlastně napsala jako ten nadpis Friday 10. července. Já si to píšu v angličtině, protože se mi to prostě líbí víc a protože prostě chci a hotov. Teď jsem tam vlastně psala jako to Friday a říkám si, já jsem se na ten pátek 10. kvůli něčemu těšila. Co to bylo? Kvůli čemu já jsem se těšila na ten pátek 10. No a prostě jsem si nemohla vzpomenout. Napsala jsem si ten seznam věcí a dneska ráno, když jsme vstali, vstávali jsme dneska až v 9, paráda, včera dokonce o 9:30, bomba. No a když jsme teda dneska vstali, tak jsem nám šla udělat snídaní. A přišla mi zpráva od Merit, že mi vlastně odepisovala na něco, co jsem jí psala. Já přinesu ještě to hřebínek, abych ti učesala vlasy, jo? Chceš 2 cuvíčky nebo 1? Teda ty už máš těch vlasů. Tak. Vidíš, ta babička nám koupila ořezávátko, já si můžu tu tušku ořezat. Kam to uteklo? No správně, tím se to vygumuje.
A ofouká se to, ty jsi výborná. Já se jdu napít něčeho studeného, jo? Ohřeju ti nějaký oběd? Máš hlad? Ty gumuješ. Tak dobře. Tak gumuj. Já mám hlad. Já jsem totiž včera dělala kuřecí kari. A Míša snědl tu paštiku, tak už vás nemám na co postavit. No, on je takový jako nízký. Špěch kvůli tomu musela koupit novou paštiku. Jo. Já jsem totiž včera dělala kuřecí kari. Ale my ho máme strašně rádi, takže tam zbyla vlastně... Co plakáš? A měla jsem pocit, že je toho strašně moc, ale ten náš wok prostě není dost velký na to, abych toho udělala hodně. Takže nám tam zbyla už jenom vlastně jenom jako jedna porce a tu nechám Míšovi na oběd, takže si musím něco vymyslet na oběd sama. Ale ještě mě tam zbylo spousta toho kuřecího masa, tak si to asi hodím jenom tak na pánev. A udělám k tomu rýži, protože tu vlastně bude mít potom Míša ke kari. Stále tam pořád ještě gumuje. Ano? No ale protože se včera Stele strašně špatně usínalo a usnula až v 9, tak jsem se vlastně včera večer vůbec nedostala k úklidu kuchyně a teď už je 2:30, druhý den, a já jsem se k tomu úklidu pořád ještě nedostala, protože ráno jsem... Doufám, že mi tam nakresli potom notebooku. Kreslila. No, jak jsem nám ráno dělala tu snídani, tak mi vlastně odepsala Merit na něco, co jsem jí psala včera večer. A já si říkám, tyjo, proč odepisuje tak pozdě? Teď ona přece chodí do práce dřív. A pak jsem si vzpomněla, že ona má vlastně dneska volno a že to je ta věc, na kterou jsem se těšila na pátek 10. Protože jsem to věděla, že bude mít dneska volno. A domluvali jsme si na tom, že si prostě zavoláme a že si popovídáme. Takže jsem jí vlastně napsala, jestli má čas teď, že si můžeme popovídat ráno a dát si spolu vlastně ranní kafe. Protože jsme obě dvě baristky a kafe zbožňujeme a bylo vlastně strašně super, že jsme si mohli dát takhle kafe ráno spolu. Takže jsme si zavolali, tím pádem jsem se vlastně nedostala k úklidu té kuchyně, protože jsme spolu mluvili skoro hodinu a potom chtěla jít Stella spát, takže jsem uspávala Stellu, pak jsem šla do sprchy. A když jsem vylezla ze sprchy, tak byla vlastně Merit zpátky z toho, co ona měla v plánu dělat, tak jsme si zavolali zase a zase jsme si povídali, pak se zbudila Stella, ale ještě chtěla jít spát dál, takže jsme to vlastně přerušili a já jsem šla zase uspat. A teďka, když spala po druhé, tak jsem už měla hlad. A šla jsem do sebe narychlo nacpat rohlík, protože jsem věděla, že když začnu vařit, tak ona se zbudí dřív, než budu mít uvařeno a už se k tomu jídlo pořádně nedostanu, takže jsem do sebe nacpala rohlík. Z čehož zase až tak nadšená nejsem, protože jsem si přednedávnem založila healthy Instagram. Nevím, proč dělám vůbec uvozovky, protože vlastně to je healthy Instagram. A healthy hlavně z toho důvodu, že já se chci inspirovat maximálně na tom Instagramu a ten druhý účet jsem si založila vlastně proto, že se tam chci inspirovat na zdravé jídlo, na cvičení a na různé takové věci. A nechtěla jsem prostě, což sice na svém normálním Instagramu taky sleduju, ale je tam víc prostě normálních ostatních věcí než tady toho zdravího, takže jsem chtěla mít tady to místo prostě dedicated jenom na to zdraví. Plus vlastně se mi nechce na můj klasický Instagram cpát moje hubnutí a zdravé jídlo a proteinové shakey a tady ty věci, protože to prostě není... Protože to není něco, čemu bych se tak strašně věnovala, abych to cpala na svůj hlavní Instagram, nebo nevím jak, prostě jsem to chtěla mít jako zvlášť. Takže pokud jste ten Instagram už objevili a začali jste mě tam sledovat a já jsem vás nezačala sledovat zpátky, tak to je z toho důvodu, že vlastně já nechci na tom feedu mít nic jiného než zdravé jídlo a cvičení. Takže to prosím vás neberte osobně. Pokud mě na tom Instagramu ještě nesledujete a chtěli byste, tak v odkazu bude samozřejmě na něj odkazu. Tak v popisku bude samozřejmě na něj odkaz. A jinak se ten Instagram teda jmenuje To Fit in My Jeans. Já to tady musím uklidit, tam už se nám dělá rýže a udělám ještě kuřátko se zeleninou. Kuřátko se zeleninou. Bambulínečko, já tě tady zase posadím do rožku jako vždycky a budu klízet, vařit a povídat. Co ty na to? A ty si tady budeš hrát. Jak jste z názvu asi pochopili, tak se chci zpátky vlézt do svých oblíbených riflí, které jsem si kupovala rok předtím, než jsem otěhotněla, tuším, já už to přesně nepamatuju. Ale jsou to prostě úplně obyčejný světle modrý mom jeans. Jsou z Primarku, takže nebyly ani drahý. Ale já je mám prostě strašně ráda a hrozně bych se do nich chtěla zpátky vlézt, protože
Já mám prostě strašně ráda a jsou pohodlný. A samozřejmě teďka se do nich nevlezu, nevlezu se do nich už od té doby, co jsem byla 4 měsíce těhotná, myslím. Pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že já jsem v těhotenství hodně přibrala a ještě pořád toho mám hodně na schození, jestli se to tak dá říct. Takže mi pořád ještě zbývá hodně, abych se vrátila tam, kde jsem byla předtím. Ale já to beru pozitivně. Takže pokud chcete sledovat tady tu mou journey, tak si mě nezapomeňte přidat na Instagramu To fit in my jeans. A teď už tady jdu fakt uklidit. Včera večer jsem se aspoň dostala k tomu, abych naplnila a zapla myčku, takže aspoň máme čisté nádobí. Já jsem myslím ani nedořekla. Já strašně přeskakuju zase. Já totiž nevím, o čem už jsem stihla mluvit a Jako on ten vok byl nějaký levnej, ale tohle z něj teďka vypadlo. A typuju, že zpátky už to nedostanu. Ono to teda na funkci úplně nic nezmění, ale s tímhle se bude asi dost blbě manipulovat. Neblbý, protože já ráda dělám na voku. Stejně už jsem to tam psala na Instagram, že potřebuju novej. Potřebuju větší, protože do tohohle se mi toho prostě moc nevleze. Musíme počkat, až se udělá rýže a potom ti dám zbytek kousek toho kary večeriška, jo? Co bys chtěla? Tu pane? Ježišmarja. Jsem jí dala ten pitlík od kary. To strká ruce a má celou ruku žlutou. Co chceš? Tohle misku? Chceš tohle? Taky to tak máte, že vždycky vybíráte jenom myčku, ale věci na odkapávači už ne. Mě vždycky nejvíc štve, že vyndáme myčku, ale stejně je kuchyň furt zabordelená, protože jsou věci na odkapávači. Oběd teda budu dělat na pánvi a ne na voku. A bliká mi baterka, tak se vás jdu vyměnit. Jsem si tam nechala natéct moc vody, víš? A ještě mi ráno psala kámoška, že je teďka tady na home officeu, jestli se nechce stavit na kafe, ale protože jsem měla domluvený ten hovor s Mereit, tak jsem k ní nešla. Ale možná, že bychom to mohli ještě spáchat odpoledne. Uděláme. Ona totiž normálně bydlí v Praze, už jsem se s ní docela dlouho neviděla. Slyšte, že jsem tam dokončila myšlenku. Strašně asi normálně vůbec nepamatuju, co už jsem řekla a ne. A co ne. Baby brain. Doufám, že to je, že mě to takhle nezůstane. Asi občas přijdu úplně neschopná. Jo, už vím, co jsem chtěla, já chtěla přečíst ten komentář. Teda zprávu, co jsem dostala. Jo, jsem se dostala do oka. Jestli vám to bylo nechutný, tak sorry. A furt tam něco je. Tak snad už dobrý. Steli, pojď, půjdeme papat. We're keeping it real. Ruce vzhůru. Ten brindák? Mňam, mňam, ale já ti dám ještě zpátky ten brindák, jo? Já totiž nevím, jestli jde kary vyprat. Mňam. Mňam, mňam, mňam. Mačku, to je to kary, co jsi měla včera. No mňam. Než
než se pustím do vaření a než to tady nechám Stella rozpatlat, protože zatím budu trošku krmit, tak jsem vám chtěla přečíst ještě jeden, ne komentář, ale zprávu, kterou jsem dostala. Chceš ještě ňam-ňam? Tady je Cuketa. Ha? Tuhle zprávu jsem teda dostala na Instagram. Bude to po slovensky, takže ak ste zo Slovenska a príde vám, že hovorím zle, tak sa ospravedlňujem. Každopádne si myslím, že nedokážu přepnúť z češtiny na slovenštinu a opačne tak dobře, takže bude asi jednodušší, když to přečtu slovensky. Ahoj Monika, dnes som náhodou na YouTube narazila na vaše video a musím povedať, že hneď som ich pozrela takmer všetky. Stejne tam odám češtinu. Pretože prvé, čo ma napadlo, bolo, bože, konečne normálna maminka. Mám totiž už pocit, víte, co já to asi vezmu česky. Mám totiž už pocit, že dnes všetky tie, tak já to vezmu československy. Mám totiž už pocit, že dnes všetky tie dokonalé maminky na IG a YouTube s perfektným make-upom, dokonalou postavou, vymodenými detičkami a perfektnou domácnosťou dávajú normálnym mamičkám akorát tak pocit, že sú neschopné, nič nestíhajú a majú vlastne život na hovno. Napsala tam hviezdičku, ale ja sa s tým neseru, je to proste na hovno. Aj keď je to vlastne len póza. Je tam veľký kus kuřete. Ale nájsť tak skvelú ženu, ktorá bez problémov ukáže realitu materstva a hlavne to, ako s humorom zvládať bežný chaos s malým miminkom, keď nie vždy je všetko perfektné, ale skutočné, že bordel v kuchyni alebo detskej izbe nie je koniec sveta. A že pocit, že sme neschopné, máme občas všetky. Ja dúfam, že budete pokračovať a vydržíte, aj keď viem, že momentálne je to s tou malou trošičku komplikované. Predsa len je ešte maličká a treba sa jej venovať. Veny. Želám vám veľa úspechov v natáčení videí a ešte veľa odberov. Silvia. Ja som jej na to samozrejme okamžite hned odepsala, že strašne ďakujú a že mám teda strašnú radosť, že ty videá pôsobí tak, jak chci, aby pôsobili. Protože ja opravdu nejsem dokonalá, nemám dokonalý make-up, dokonalú postavu už vôbec ne, mám dokonalý dítě, to od teraz 100%, že seš dokonalá. A rozhodně si ani na nic takového tady hrát nechci, protože upřímně mě samotnou se nebaví ani na takové lidi dívat. Hele, babi je vlastně dneska dřív doma. Teď mě napadlo, že jsem jí nabídla, že spolu půjdeme do obchodu, ale ono je tam vlastně to vedro. Chceš ještě ňam ňam? Tak změna plánu, vedro nevedro, jsem se rozhodla, že půjdeme na procházku a půjdeme s mamkou do obchodu, protože je pátek, takže koupíme nějaké věci na víkend, aby Míša nemusel jít do obchodu, protože si myslím, že toho za celý den bude mít až. Doufám, že má dneska aspoň auto s klimatizací, protože jestli ne, tak přijede úplně uvařený a pěkně naštvaný. Já jsem si teďka vzpomněla, že jsem ani nesundala, ani nepověsila to prádlo. Ale mamka má naštěstí klíče, tak to ona se sem dostane. Jak už jsem říkala dřív, to kuřecí curry, které jsem dělala včera, máme strašně rádi a už se mi nechtělo vymýšlet žádné další jídlo a tak jsem teda z druhé půlky masa udělala zase to curry s tím, že si jednu porci dám k obědu, večeři a zbytek jsem zamrazila na někdy jindy, až se mi zase nebude chtít vařit. Stejně jako předešlý večer a vlastně i dnešní šlofík stále nějak nešlo usnout. Dokonce jsme tentokrát prolomili rekord a trvalo to přes 2 hodiny, než usnula. A díky tomu už jsem neměla absolutně náladu, sílu ani chuť točit konec vlogu. A tak se s váma teda rozloučím tady. Děkuji, že jste se dodívali až sem. Jestli se vám video líbilo, tak mu dejte like, protože vás to nic nestojí. Mně to udělá radost a může to taky pomoct mému kanálu. Pokud jsem vás zaujala a ještě mě neodebíráte, tak neváhejte a přidejte se ke mně.
Mějte se moc krásně a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Díky a ahoj.